Provedeme další část řešení úlohy hotníčkem, a to část třetí, kde pomocí funkce když určíme, zda žák splnil daný limit či nesplnil. Vidíme, že limit pro postup je 45 stupňů. Splnění či nesplnění limitu pro prvního závodníka bude buňce G5. Zadáme si funkci když, potvrdíme a musíme vložit podmínku. Podmínka je taková, aby nejlepší pokus, to znamená pokus buňce F5, byl v porovnání s limitem 45 metrů větší nebo rovno, takže zadáme větší nebo rovno než 45. V případě, že je tato podmínka splněna, pak chceme, aby nám se napsalo splnil. V případě, že není splněná, budeme chtít, aby se vypsalo nesplnil. A potvrdíme. Vidíme, že Michal Bulík nesplnil, neboť jeho pokus je 44, kdežto na postup je 45. Jinak funkci můžeme opět skopírovat na další řádky, kde vidíme, že 52 metrů splnil, nesplnil 33,5, že máme funkci zadánu správně. Můžeme buňky ještě vystředit, dělat tučně.